Poslední zápasy tohoto legendárního majoru jsou před námi, no a dneska nás čekají poslední krůčky do největšího grand finále, které jsme zatím jenom mohli spatřit v Counter-Strike 2. Vitality vs FaZe Clan. Zaiwu se zatím na tomto šampionátu moc neprojevil, jeho forma z minulých turnajích je totiž v nedohledání. Momentálně jsou ale sázky docela vysoko a Vitality nečeká jen tak ledajaký soupeř, ale tým FaZe Clan, který zničil ve čtvrtfinále tým, kterého se všichni tak nějak obávali, a to byl Team Spirit s Donkem. Čím se nakonec připojili do diskuze, zdali FaZe Clan jsou ti, co tento turnaj vyhrají, protože hlavní lovec už byl eliminován. Kerrigan může dostat šanci zvednout pohár na domácí aréně. Ale není to jenom i Kerrigan, protože tady je i Huxy, který je taky na domácí půdě a s včerejší výhrou nad týmem Mouse nás přesvědčil, že forma G2 je zpátky. Nepřišli se totiž jenom zúčastnit, ale celé toto vyhrál. A uvidíme, jestli se nakonec tito dva lovci potkají ve finále tohoto grandiózního turnaje. No a budou je čekat na tu z Vincere finále. Uvidíme, v jakém tónu teda dnešní zápasy se budou táhnout, protože včerejší události nebyly zrovna ty nejklidnější. No a jak jste už pochopili, tak se jdeme podívat na toto utkání týmu Vitality a FaZe Clan. FaZe začali tuhle tu mapu nehorázným způsobem. Vyhrávali za stavu 1-6. Když už Kerrigan takhle vypíná Zaiwu, tak věřte mi, že něco je špatně. Flashes, but they find both sides. Instant execution out of spin. Apex comes through, Sphinx has him. Oh. Nailed against the vent. Sphinx Masterclass, stabilně jako vždycky, zachraňuje toto důležité kolo pro tým Vitality. No a jen se podívejte na tohle krásný publikum, arena totiž dneska hlásí vyprodáno. Tak nakonec se dostáváme do toho stavu 7-11, Vitality se nakonec podařilo nějak probrat a ten FaZe Clan trochu dohnal. No ale FaZe Clan chybí už jenom poslední dvě kola a toto probrání může být docela pozdě. No ale ne všechno je tak ztracený, protože Vitality tady vybíhají na Ačkový site, Frozen padá a Robin Cool se ocitá v 1v2 situaci. Podaří se mu tenhle ten zápas úspěšně ukončit? And Zaiwu hides. Apex stutters. Found out and dealt with. Zaiwu, it is all about the swing, the if, the might, the maybe, but he holds. And Rob's falling silent, gets ever closer. Zaiwu goes! Oh! Stop it! He makes the calculation. And he's correct once again. A clutch from somebody that we haven't talked about much here at the major. No ale po něčem takovým by člověk řekl, že se Vitality zlomili, protože nás dál čekala mapa Vertigo, kde teda FaZe zničili totálně Team Spirit. Sice ano, pak teda comebacknuli, ale tak to už je vetlejší. No a druhá mapa byla na druhou stranu naprostý opak a Vitality srovnává stav na 1-1. No ale třetí mapa, ta se táhla úplně jiným směrem a týmy hrály velmi vyrovnanou hru. Popuje tady Smoke, Kerrigenovi se podařilo ukořistit nepřipraveného meziho a s takovým bájem se dostali do Ačkového sajtu. Kvůli čemu už jsou Vitality jenom nucení jít do saveu. No ale FaZe Clan se podařilo udělat aspoň maličký náskok po tak nerozhodné polovině. A tady tohleto, to už bude execute na Bčkový site. It gets them to move, but it also forces them into the fight. And if Frozen's hitting hard like this, no problem! A Frozen Masterclass ukončuje tohleto kolo a po tomhle tom kole se právě zdálo, že FaZe se podařilo zlomit Vitality a dostat do toho grand finále. FaZe may lose their bonsight, but it doesn't feel like they're gonna lose. No jenomže Vitality toto jednoduše jen tak nenechají být. Dostáváme se do stavu 8-11 na této 2v3 situaci. Pokud něco takového už FaZe Clan vyhraje, tak už ani se zastaví. Trying to catch some kind of movement, he will! Oh. Again it is Zaiwu with nothing as he falls, crossing out from Ab. Oh. Apex is dead and Flames with two kills ahead. Robin Cool chce strašně dopřát Kerrigenovi tu trofej a tahá tohle kolo pro FaZe Clan. A jak už vám to mohlo dojít, tak ano, tohle to byl match point a taky vstupenka pro FaZe Clan do nedělního grand finále. I would get so much crowd in Denmark. I always thought Astralis would destroy everything, but here I am and whole Royal Arena is behind me. It's insane. Thank you guys.
Dalšími jsme měli G2 proti Navi, ale tento den byl ještě o to speciálnější, protože kapitán týmu Navi Alexi B měl dneska narozeniny. One. Ještě jedna taková zajímavost, že Alexi B za svoje působení v CSGO týmech prohrál jenom dvakrát proti svým bývalým týmům, takže uvidíme, jestli se G2 dokážou dneska pomstit Aleximu. No ale jejich začátek dneska vypadal hodně špatně. Ale zase to je prostě ten wonderful, o kterém tak pořád mluvím. 8-4, pistolkové kolo. Toto by měli G2 rozhodně vyhrát, pokud teda chtějí comebacknout zpátky. Padá pár killů a ocitujeme se v situaci 2v3. Ale kdo jiný než wonderful může překazit veškeré plány na comeback? Oh, the cousins! The Kovac cousins and now only Nico. A 1v2 to set the tone. It's wonderful again. Drum a stal se nějaký zázračný trik, stavy se srovnaly a Nex se tady musel ukázat svůj skill, teda pokud to nebylo teda něco jiného. It was there. Nexa, he will convert. Dispatches of wonderful bomb to be planted. Bits rotation about to be cut down the pre-fire. He still doesn't hit it. No ale oslavenec Alexi B se ocituje v této 1v2 situaci a tohle to už by měla být nevyhratelná pozice. To the double swing. It's going to be Nico down first. Hunter knows it's planted for him. Does he swing off the nade? Jiggle bait. Alexi B has done enough. He disrupts the cousins and takes the tech. Kdyby tady teda Hunter nepikoval, tak si myslím, že by to stalo G2 měli v kapse. A po takovém kole právě mohli být oni, kteří by se dostali do náskoku, ale nakonec to byli Navi, kteří to zlomili. Wonderful tady musel nakonec udělat nemyslitelné věci, ale bohužel stačilo jenom na dva, ale přesto to bylo doopravdy něco. Wonderful match is output. It's one. It's not easy. It's not simple. And two will do. Jak to tady tak nějak vyjde na tom Mesto Mangeru, tak se podíváme do prodloužení hned na první mapě. Moc dlouho bych se ale Bayhook si neradoval, protože G2 si se dokambekovali do prodloužení, ve kterém ale nakonec dostali totální přejezd a pamatujte si na tu situaci s Monesim, já chtěl najít ještě nějaký kill, protože tohle z toho ještě bude dlouho pronásledovat. Monesi posted! Is he safe? He nailed it! JL gone! Needs another, falling away, run down by Wonderful. No! What? He finds the triple kill and he sends G2 down. No ale Sasha Simple se v přestávce přišel podívat na stage a dal takové skromnější interview. Now mate, how is it for you to be standing on the stage? I'm a bit nervous right now. Long time to see you guys, long time to see you. Simple, Navi. 1-0 up in this series. Are they taking the whole thing? Yeah. Are we going to see you on a stage, in a booth, playing again anytime soon? I don't know. No a druhá mapa byla ale docela nekoukatelná, protože se několikrát dropnul stream, jak na Twitchi, tak i na YouTube a takové dropování bylo docela divné. Viděl je teda prosím tím, jak mu všechno dropuje, jak jim nefunguje zvuk, ale tady v této situaci se spíš spekulovalo, že by příčinou takových dropů by mohl být právě nějaký DDoS od lidí, kteří měli i v prsty ve včerejší události. Tak či onak, G2 dovádí to tu mapu do konce a my se jdeme podívat na třetí mapu a krásné highlighty JL na Ancientu. Oh, or not! JL offers us another! Hunter takes down Earmatch. The gap! JL! He's got another! This would be unbelievable! Ace! No a většinou vidíme od JL jako nějaké šílené reakce prostě na jeho play. Ale dneska tomu tak není, protože tento zápas je doopravdy důležitý a sebemenší polevení na hře by se mohlo prokázat špatně. No ale jen se podívejte na tento stav 11-5, tohle neskutečné KDčko JL. Tady někdo doopravdy chtěl strašně moc si zahrát ve finále Majoru. Trrn a zase se stala jako nějaká divná magie, G2 comebackují do tohle z toho stavu a buď půjdeme do prodloužení, anebo tohle to bude velmi, ale velmi bolestivá prohra, takhle posledním kole. Silence before the storm, this is crazy. They're waiting for it. Monesi gonna throw out the smoke, but we need a flash. Oh no, he goes ahead of it. Oh no, it's gonna be JL a bit. Monesi, what have you got? Misses his first, getting overrun. It looks like G2's time here in Copenhagen is over as JL racks up another. One more kill. Wonderful gets it. Sub
time, your opponent's just having a really good day. No tak jo, semifinále máme u konce. Zítra nás čeká to nejdůležitější grand finále za poslední rok v naší sféře Counter-Strike 2, kde se teda utkají FaZe Clan a Natus Vincere. Napište mi dolů do komentářů, komu budete fandit, a zítra se připravte na takové víc speciálnější video. No a pokud se ti takový videa líbí, tak můžeš nechat like, odběr a ocením, když jenom klikneš dolů na ten keydrop link, nemusíš jako nic dávat, jen stačí kliknutí, je to bohatá podpora. Ještě jednou díky moc a uvidíme se zítra. And it's Alexi B on his birthday no less. One step away from the trophy.